Děkuji za pozvání. Já jsem si připravil prezentaci a nakonec ten formát je vlastně trošku jiný, ale to nevadí, já se s tím určitě nějak poradím. To moje vystoupení v podstatě má za cíl udělat nějakou ukázku judikatury, která bohužel, jak jsme si řekli, je značně deficitní v té oblasti českého práva. To znamená, ty rozsudky, o kterých budu hovořit, jsou především rozsudky Soudního dvora Evropské unie, což může být trošku oproti té české právní úpravě ještě posunuto v tom smyslu, že v České republice existuje určitý nesoulad mezi tou směrnicovou úpravou v e-commerce směrnici a zákonem o některých službách informační společnosti, kdy vlastně směrnice konstruuje tu úpravu odpovědnosti na internetu tak, jako že jde o výluku z odpovědnosti. To znamená, je tady nějaká obecná odpovědnost, nejčastěji občanskoprávní, autorskoprávní, odpovědnost za, dejme tomu, nekalou soutěž, ale i odpovědnost administrativní, trestně právní a tak dále. A ta evropská úprava nemá za cíl odpovědnost nějakým způsobem, tu, která již existuje, zakládat, ale má naopak za cíl limitovat a dát nějaké takové mantinely, aby vůbec podnikání na internetu bylo možné. Proto i ta konstrukce článku 12, 13 a 14 e-commerce směrnice hovoří ve svých návětích tak, že členské státy zajistí, aby poskytovatel služby nebyl odpovědný, pokud, a teď se definují nějaké podmínky, pokud se bavíme dominantně o tom článku 14, o tom hostingu, tak nemá být odpovědný tehdy, pokud nebyl účinně seznámen s protiprávní činností nebo s ohledem na všechny okolnosti a tak dále, si není vědom skutečností, z nichž by byla ta protiprávnost zjevná. A zároveň, plus za B, je tam ten princip notice and take down, to znamená, jakmile se dozvěděl, jednal s cílem neprodleně odstranit. Oproti tomu ten český zákon ve všech třech paragrafech, které se týkají úpravy odpovědnosti za přenos informací, catching a hosting, hovoří pozitivně, to znamená říká uživatel nebo provozovatel odpovídá, pokud a konstruuje ty podmínky vlastně zrcadlově, jo? Což z toho právního hlediska ta zrcadlová formulace nevždy znamená totéž, že? Dokonce bych asi řekl, že ta česká právní úprava je v tomto přísnější, protože budeme se opět zabývat dominantně hostingem, tak v paragrafu 5 postačuje k odpovědnosti provozovatele pouhá potencionalita té vědomosti. To znamená, nevyžaduje-li se, že musel vědět o protiprávnosti, ale říká se tady odpovídá, mohl-li vzhledem k předmětu své činnosti a okolnostem vědět. Tím spíše je možná škoda, že nemáme tu českou judikaturu, která by nám dala nějaký jako podrobnější vhled do způsobu výkladu té právní úpravy českými soudy. A nakonec i do vztahu té formulace v ZISISu a ve směrnici, kde ovšem v případě sporu by měl mít samozřejmě přednost ten výklad evropský. Tak pojďme ale na ty rozsudky. Možná ještě, pardon, jediný bod z hlediska legislativy, byl tady zmíněn ten občanský zákoník. Já jsem si ještě připravil jedno ustanovení, které se objevuje v úpravě závazku z deliktů, to znamená náhradě škody v paragrafu 29 občanského zákoníku, kde se říká, že místo provozovatele nahradí škodu ten, kdo použije jeho prostředku bez vědomí nebo proti vůli provozovatele. Provozovatel nahradí škodu společně a nerozdílně s ním, pokud mu takové použití z nedbalosti umožnil. Jo? Ona ta úprava se týká sice specificky používání dopravních prostředků, ale to jádro, to znamená nějaká regulace odpovědnosti za využívání cizí infrastruktury, je obsažena i v tom českém právu, čili ten základ odpovědnosti bychom měli skutečně hledat dominantně v právu na náhradu škody. Tak, nyní tedy k té slibované judikatuře Soudního dvora Evropské unie. Začal bych takovou biparticí případů Google versus Louis Vuitton z roku 2008 a L'Oréal eBay. Ty dva případy jsou do značné míry podobné v tom, o co šlo, že v obou kauzách šlo o nějaké vyhledávání určitých položek, určitého zboží. Konkrétně v tom případu Google si módní
značka, modní společnost Louis Vuitton stěžovala na to, že vyhledávač Google nalezne i padělky nebo napodobeniny. To znamená, pokud zadáte do vyhledávacího pole nějakou kombinaci slov jako padělek, napodobenina, Louis Vuitton, tak ten vyhledávač to samozřejmě v rámci předem daných algoritmů nalezne. A případ tedy skončil vítězstvím Google s tím, že bylo potvrzeno, že ty výsledky vyhledávání jsou automatizovány, vycházejí z nějakých předem nadefinovaných algoritmů bez nějakého dalšího zásahu ze strany Google, a bylo tedy konstatováno, že Google se v této věci udržel v tom režimu safe harbor, to znamená, že neměl aktivní znalost obsahu informací, informace nějakým způsobem nepozměňoval a charakter jeho služby byl tedy technický, automatizovaný a neutrální z hlediska těch informací. Naopak v té druhé kauze L'Oréal eBay, velmi podobný skutkový děj, kdy opět společnosti L'Oréal vadilo vyhledávání napodobení na padělku jejich výrobků na tom nákupním serveru eBay. Rozdíl byl ovšem v tom, že společnost eBay nakoupila službu Google AdWords, na základě které prováděla prioritizaci vyhledávání výsledků těch napodobení. To znamená, že pokud někdo hledal něco takového, tak vyhledávač nebyl, řekněme, neutrální z hlediska obsahu informací, ale dával do popředí právě napodobeniny těch výrobků L'Oréal. A vidíme v tom jako jemný rozdíl, ale ten výsledek byl 180 stupňů opačný, neboť Soudní dvůr Evropské unie již konstatoval, že zde došlo k aktivnímu jednání ze strany provozovatele serveru eBay a tím pádem tedy z vybočení toho režimu safe harbor, kdy poskytovatel služby neodpovídá. Dalším případem, který jistě vzrušil zájmovou veřejnost a možná pronikl i do širší veřejnosti, byl případ z roku 2015 Stichting Brian Zigo proti Zigo Inter. To asi nikomu nic neřekne. Šlo zkrátka o nadaci zastupující zájmy nositelů autorských práv proti provozovatelům internetového připojení, to znamená jakoby týkalo se to přenosu dát, ale ve skutečnosti šlo o spíše hosting, neboť v pozadí šlo o server do Pirate Bay. Takže tady se všichni samozřejmě chytají. Ten server Pirate Bay je specifický v tom, že on neukládal jednotlivé datové soubory, ale pouze zprostředkovával výměnu mezi soubory uloženými v počítačích uživatelů na základě torrent souborů. Ale zároveň vedle toho server Pirate Bay poskytoval některé další služby. To znamená, vedle pouhé indexace těch jednotlivých souborů v počítačích uživatelů nabízel také rejstřík, v němž byla jednotlivá díla chráněná autorským zákonem, řazena do různých kategorií podle povahy, podle oblíbenosti, podle stahování a tak dále. Pirate Bay odstraňovala zastaralé nebo chybné soubory, aktivně filtrovala některý obsah, prováděla správu celkového toho systému a především na svých blozích a fórech veřejně dostupných výslovně uváděla, že jejich cílem je zpřístupnit chráněná autorská díla uživatelům. Jak to dopadlo, patrně většina z nás ví, dopadlo to prohrou těch poskytovatelů datového připojení právě s konstatováním, že Pirate Bay vybočila z režimu Safe Harbor, a Soudní dvůr Evropské unie konstatoval, že provozování systému pro propojování, indexaci, třídění, mazání, filtraci a aktivní nabízení toho autorsky chráněného obsahu bez náležitého oprávnění porušuje tedy práva nositelů autorských práv a ten provozovatel za to odpovídá. Nicméně ten rozsudek vyvolává některé další otázky, které se nakonec diskutují i dnes v tom návrhu článku 13 směrnice. A to je zejména otázka, zda k protiprávnosti takového jednání se vyžaduje kumulace těch závadných znaků, to znamená nějaká indexace, nějaká správa, filtrace, nabízení a tak dále, nebo zda stačí každá jednotlivá položka.
Pokud by stačila každá jednotlivá položka, pak je nepochybně problémem zahrnutí pouhé indexace obsahu. Protože pokud se bavíme o technologicky neutrální algoritmizované indexaci obsahu, tak to je základ de facto jakékoliv zprávy, čehokoliv na internetu. Je to základ jakékoliv činnosti veškerých vyhledávačů. A při zvolení tohoto výkladu bychom museli dovodit, že jednotlivé vyhledávače odpovídají za veškerý vyhledaný obsah, což samozřejmě je obtížně představitelné a patrně by to znemožnilo fungování internetu tak, jak ho známe dnes. Tak. Pojďme dále. Dál bych se podíval asi stručněji na rozsudek z roku 2013 ve věci Papasavas. To je spíše možná jenom pro jako takové ujasnění. Šlo tam o případ vydavatelské společnosti, která na svém serveru provozovala nějaké diskuzní fórum. Šlo tam o spor s osobami, kterých se ty publikované informace dotýkaly. A zde soudní dvůr konstatoval, že ten provozovatel diskuzního fóra odpovídá, neboť tam nešlo vůbec o uživatelské informace, ale šlo tam o informace, které publikovalo to vydavatelství samotné. Jo? Takže tady asi nebylo co řešit a bylo jasné, že je to mimo režim Safe Harbor, který se týká pouze cizích uživatelských informací. Další trojice rozsudků je, řekněme, určitá klasika z doby staré nějakých 10, 8, 7 let. Jsou to rozsudky ve věci Scarlett, Sabam a Netlock, které se týkaly jak datových přenosů v případě Scarlett nebo hostingu v případě rozsudků Sabam a Netlock. A všechny tyto tři rozsudky de facto potvrdily zákaz aktivní, nemožnost aktivní filtrace uživatelských dat, když tady konstatovali, že ten poskytovatel služby nemá podle e-commerce směrnice, zejména podle jeho článku 15, povinnost zavést systém aktivního filtrování obsahu, který by se týkal všech elektronických sdělení přenášených jeho prostřednictvím, použitelný vůči všem jeho zákazníkům bez rozdílu, fungující preventivně a priori, výlučně na jeho náklady a bez časového omezení. Poněkud jiným směrem se vydal rozsudek ve věci Tobias McFadden proti Sony Music Germany, spisové značky C484 z 2014, který rovněž velmi vzrušil uživatelskou veřejnost i odbornou veřejnost a v Německu, kde měl svůj původ, tak vedl dokonce ke změně tamní právní úpravy. V případě McFadden šlo o to, že ten McFadden byl drobný živnostník, nebyl to ani jako primárně, to nebyl poskytovatel služeb informační společnosti, byl to nějaký prodejce světelné techniky, který ve svém obchůdku nabízel zákazníkům bezplatné připojení k internetu. No, tak jako ho známe, když jsem sem jel z tramvaj, přijel tramvají, tak to byla ta žlutá, má také bezplatný Wi-Fi síť s internetem. A došlo k tomu, že kdosi u toho McFadena se připojil a stáhl si autorsky chráněnou písničku, k níž autorská majetková práva vykonávala společnost Sony Music Germany. A nastal tedy spor, který završil až rozsudek Soudního dvora Evropské unie. A ten konstatoval, že ten McFadden, ten obchodník, měl učinit určitá opatření k tomu, aby preventivně zabránil takovému to jevu, že někdo tedy zneužije jeho infrastrukturu k nelegální činnosti a doporučil, aby bezplatná Wi-Fi síť byla zabezpečena heslem a aby při vydávání hesla ten poskytovatel služby identifikoval konečného uživatele. Osobně se domnívám, že ten rozsudek tady trochu přestřelil, že dokumentuje to, co se může stát, pokud se zbytečně přepne ochrana. Neboť jednak si myslím, že samotné toto odůvodnění a toto rozhodnutí těžko může něco přinést nositelům autorských práv. Prostě tak, jako řekněme, primitivní problém
v této oblasti není, že by šlo o nějaké heslo a jednoduchou identifikaci. A naopak to dotčení konečných uživatelů, z nichž naprostá většina jsou normální lidé, kteří chtějí využívat internet k normálním legálním věcem, tak jak říká občanský zákoník v paragrafu 4, že lidé jsou poctiví a jednají v dobré víře, respektive pak v paragrafech 7, 6 a 7, tak si myslím, že to dotčení zájmu této veřejnosti, která vlastně slyšet nejméně a není ani na jedné straně toho sporu, tak bylo neproporcionální ve vztahu k tomu, co vlastně ten rozsudek přináší. No a v podstatě tím se dostávám ke konci té části judikatura. Pak jsem si připravil v podstatě už jenom dva jako poslední slajdy k tomu návrhu směrnice k možným alternativním opatřením. Nicméně bude o tom hovořit i kolega Nulíček, jak jsem pochopil z programu. Ten článek 13, copyright směrnice, je samozřejmě návrhem, který má ambici zásadně změnit to právní prostředí, tak jak ho známe dnes. A já to ani nechci hodnotit z toho věcného pohledu, jo? Spíše bych se k tomu vyjádřil jenom jako právník, kdy po právní stránce považuji za nešťastné, že ty směrnice vznikají trošku v jiném prostředí, patrně v jiném DG, s jiným okruhem tvůrců a vzájemně na sebe nereagují. To znamená, po právní stránce není optimální situace, aby zde existovalo vyloučení odpovědnosti poskytovatelů služeb v článcích 2 a 14 e-commerce směrnice, tak jak ho známe dnes, aby zde existoval článek 15 e-commerce směrnice a zároveň, aby článek 13 copyright směrnice popisoval de facto totéž, ten týž problém, ale vlastně ho reguloval výrazně odlišně. Prostě to a priori je evidentní, že takováto úprava bude vyvolávat spory o tom, co je vlastně speciální a co se má použít přednostně. Právním problémem je nepochybně i používání značně vágních pojmů v tom článku 13, které znovu nepovede potřebné jasnosti ani v judikatuře, ale co hůře, nepovede ani k jasnosti v rámci implementace, protože pokud nebude dohoda států a jde jenom o směrnici, to znamená, bude implementována v národní legislativě, tak pochopitelně hrozí to, že jednotlivé členské státy si ji vyloží různě a podmínky pro podnikání na internetu pro obě strany toho sporu sebou lišit, což samozřejmě není dobře, protože to internetové podnikání je nejenom celoevropské, ale celosvětové. Problémem může být dotčení malých a středních podniků vůči velkým hráčům na internetu, velkým poskytovatelům služeb, a to v situaci, kdy vyžádali si směrnice značné investiční náklady do softwaru na filtrování obsahu, tak patrně ne každý poskytovatel služby si ho bude moci dovolit. A konečně je zde problém omezování nabídky služeb veřejnosti. Co s tím? Jsou nějaké alternativní možnosti řešení vedle směrnice nebo pro případ, že směrnice teoreticky neprojde? Ano, existují nástroje, řekněme, podzákonné nebo podsměrnicové, různé pokyny, metodiky. Nakonec vidíme třeba v činnosti Ministerstva průmyslu a obchodu i komise řadu takovýchto iniciativ, kde se snaží pod silou nikoli závaznou, ale silou určité metodiky vnést do toho prostředí některé prvky řádu. Dále může fungovat určité ultimátum, to znamená, pokud nebudou dodržovány metodické pokyny, tak se patrně zvyšuje pravděpodobnost nějaké celoevropské regulace. Dále se domnívám, že by mělo být více rozlišováno v rámci intenzity toho škodného zásahu do chráněných práv na internetu. Máme zde jednak autorská práva, další práva duševního vlastnictví, máme zde osobnostní práva, máme zde ale závažné zločiny v oblasti terorismu, obchodování s lidmi, podněcování k násilí a dalších trestných činů. A samotná právní úprava v e-commerce směrnici i v zákoně o některých službách informační společnosti je de facto totožná, nerozlišuje nějak tu závažnost informačního obsahu.
Dále by podle mého soudu bylo vhodné posílit univerzální nabídku legálního obsahu, a to zejména v oblasti filmu, posílit institut důvěryhodného oznamovatele, s tím souvisí i zlepšení a zrychlení možnosti oznamovat protiprávní obsah a zkracovat lhůty pro reakci poskytovatele služeb. A konečně jistě dobrou myšlenkou je to, co zmínil již pan profesor Srstka, a to je změna režimu notice and take down na režim notice and stay down. Děkuji. Já děkuji, pane doktore, za krásný příspěvek, že jste se mi výborně vešel do času a také teda omlouvám se, ano, je pravda, že můžeme mít prezentace, umíme to pouštět na ty obrazovky, vy jste se do toho tak vrhnul, takže jsem vás nechtěl přerušovat, ale dalším řečníkům bych chtěl říct, že pokud chcete něco promítat, tak máme tu možnost. A tím tedy končím technickou vsuvku a dávám prostor pro dotazy, případně komentáře příspěvku pana doktora. Prosím. Já děkuji a určitě souhlasím v mnohém ohledu s tím, co pan Korbel řekl, a chci se ho zeptat. Vlastně jedná se vždycky o kombinaci více těch probíhajících legislativních úprav. Jedna je Platform to Business regulace, která zejména v tom článku 5 bude asi regulovat algoritmy. A ten můj dotaz zní, jak by se právě, kdyby už takováhle regulace existovala, třeba promítla do některých vámi zmiňovaných rozhodnutí, zejména toho třeba, aby ten provozovatel toho algoritmu výsledku vyhledávání měl povinnost v určitém režimu transparentně sdělit, jak ten algoritmus funguje. Já bych jenom poprosil, jestli byste se mohl představit. Pardon, samozřejmě, já jsem na úvod se do toho vrhnul. Václav Mach, Unie vydavatelů. To je samozřejmě těžko soudit. Jo. Vidíme i z té judikatury Soudního dvora Evropské unie, že často ta rozhodnutí jsou na vlásku, jo, že vlastně jako nepatrné skutkové okolnosti vedou k opačnému rozhodnutí. Takže je asi jasné, že i relativně nepatrné změny té právní úpravy mohou také vést, jo, k výrazně odlišným rozhodnutím. A myslím, že to je asi věc, která se nedá takto předjímat, jo, v situaci, kdy vlastně neznáme pořádně ani jednu z těch úprav. Jo. Já s tím přesně jakoby souhlasím a to jsem chtěl slyšet, takže jenom doplním k tomu, ono určitě je to Platform to Business regulace v kombinaci s tou Copyright Directive směrnicí, zejména teda v článku 13, dneska se nebavíme příliš o té 11, ale určitě tam ty aspekty jsou také. S tím souvisí ještě vlastně další legislativní úpravy a to bude třeba Google Tags, nebo říkejme tomu zatím tak pracovně, ale skutečnost, že ty nadnárodní digitální platformy nezdaňují v místě, kde podnikají a odvádějí zisky a prostřednictvím těch vyvedených zisků samozřejmě pak investují do věcí, které jsou právě v rozporu s tím, o čem se celou dobu bavíme. A naposledy je to vlastně ta neodpovědnost té platformy za ten jimi jejich uživateli sdílený obsah. To znamená, teď v současné době se budeme zaměřovat na to, jestli fungují nebo nefungují ty samoregulační mechanismy, které měla nastavit ta anti-fake news doporučení, která byla někdy v červenci představená. Teď vlastně podle nich se začínají ty digitální nadnárodní platformy chovat a třeba blokují obsah a stávají se cenzory. A tady si jakoby myslím, že by to i ve vztahu k tomu, co vlastně obsahem toho dnešního semináře bylo zajímavé, jak se k tomu postaví i Pirátská strana, že vlastně na jednu stranu tady propagují těch digitálních platform a na druhou stranu vlastně oni se právě chovají způsobem, který k tomu praktickému uplatňování cenzorského chování vede. Já bych jenom chtěl zareagovat. Pirátská strana rozhodně neprosazuje zájmy velkých digitálních platform. Pokud něčí, tak my prosazujeme zájmy našich voličů. Tady byla přihláška do diskuze. Vzadu, prosím. Omlouvám se za to cvičení, Eleška, moje jméno, jsem advokát. Já jenom jsem chtěl zareagovat na pana kolegu. Ono, bohužel ten soudní dvůr, stejně jako obávám se unijní zákonodárce, úplně nedisponuje schopností nějak brilantně a přesně formulovat. Takže mnoho těch rozsudků, o kterých právě pan kolega mluvil, je poněkud ambivalentních, takže vlastně umožňuje hodně široký výklad a těžko se v té judikatuře hledá nějaká opravdu jednotící linka, něco, co by bylo nějakou zprávou, tak toto vidíme, to chceme říct, tak to budeme rozhodovat do budoucna, čili advokátům se s tím dost těžko pracuje.
Konec konců, myslím si, že to je poznat na tom článku 13, kde směrnice toho návrhu, o kterém tady mluvíme, protože z mého pohledu ten článek 13, a myslím si, že to je i záměr Evropské komise, není přinést zásadní změnu pravidel. Tak jak jsem ho já četl, tak je to spíše právě kodifikace té judikatury, o které tady byla řeč, to znamená jednak té judikatury Soudního dvora, jednak toho, co už funguje dnes v mnoha členských státech, třeba co se týče toho, té povinnosti provozovatele, obsah, který mu byl notifikován, to znamená obsah, ne konkrétní soubor, ale ten obsah stáhnout a jakoby zajistit, aby se tam znovu neobjevil, že získává nějakou kvalifikovanou vědomost té chvíli o jeho nelegálnosti. Z mého pohledu jedinou vysloveně novinkou toho článku 13 je, že vyžaduje po těch provozovatelích té služby, aby byli proaktivnější v tom vyhledávání toho nelegálního obsahu. To znamená, říká, nesmíte strkat hlavu do písku, musíte se k tomu postavit čelem a ve chvíli, kdy víte, že tam máte nějaký druh nelegálního obsahu, máte tam nějaké problémové uživatele a tak dále, musíte prostě být proaktivnější, což mimochodem, pokud bychom se bavili o fyzickém světě, tak by nám to nikomu nepřišlo divné, když bychom řekli, že provozovatel školy odpovídá za to, co tam ta děcka v té škole dělají, ale vlastně na tom internetu se tváříme, že to je něco jiného. Čili v tomto směru si myslím, že se to dá i vyložit tak, aby to bylo v souladu se směrnicí o elektronickém obchodu. To znamená, pokud nebudeš proaktivní, nebudeš splňovat tyto podmínky, dostáváš se mimo ten rámec toho bezpečného přístavu. Ale každopádně není to nejlepší kus legislativy. A jenom jednu nebo ještě dvě poznámky. Velmi mě jako právníkovi velmi vadí ta myšlenka, se kterou dnes někteří přicházejí, že vlastně u těch platform musíme rozlišovat ten stupeň té nelegálnosti. Já si teda myslím, že není něco jenom trochu nelegálního a něco je hodně nelegálního. Prostě pokud je tam něco protiprávního, tak to je protiprávní a někdo za to odpovídá. A velmi se bráním tomu, abychom dělali rozdíl mezi trestným činem nebo zločinem na úseku autorského práva nebo dětské pornografie, protože je to trestný čin, který chrání nějaké zájmy společnosti a není důvod říct, že dobře, tak to dětskou pornografii tu tam prosím tě neměj, ale jinak se na to vykašli, protože to už jako zase nám na tom tolik nezáleží, tak pokud máme tady nějaká pravidla, tak bychom je měli vymáhat. A jenom ještě teda ta druhá poznámka k té judikatuře, chtěl jsem jenom doplnit, že ten L'Oréal byl opravdu velký senát Soudního dvora, je to velmi zásadní rozsudek, který je přehlížen třeba v těch autorskoprávních diskuzích, protože taky to dělal trochu jiný zpravodaj. Ale ten rozsudek se netýká jenom toho, že by eBay upřednostňoval nějaké nabídky, ale vlastně, že nějakým způsobem optimalizoval ty nabídky. A druhá věc se týkala toho Ziga, respektive Pirate Bay. Já jsem ten rozsudek četl tak, je to odůvodnění, že vlastně ten soudní dvůr podle mého názoru tam říká, žádný z těch faktorů, který tady zmiňujeme, není sám o sobě rozhodující, ale je to třeba číst ve vzájemném kontextu a vyhodnocovat to. To znamená, to je i složité pro toho soudce, znamená, on by se měl na to podívat a i s určitou asi dávkou intuice prostě říct, máme tady, já nevím, vidím tady 5 z těch 6 faktorů, ale pro mě už to je, nebo ještě to není protiprávní. A tady bych skončil, jenom jsem chtěl říct, že vlastně každý z těch rozsudků se dá číst vlastně oběma směry a proto se s tím je těžko pracuje třeba pak k těm soudům, které jsou mimochodem, a to je ještě poslední dočka, složité i skutkově, protože tam zase jsou to výzvy pro ten český civilní proces, který je hodně takový jako formalistický, socialistický. My dneska máme tady reformu civilního procesu na stole, která bohužel třeba tyhle věci jako dokazování v oblasti online, jako to znamená elektronické důkazy, nějaké prezumpce, nějaká možnost ekvitně uchopit ten spor vlastně neřeší. Tak to je ale už věc pro ministerstvo spravedlnosti.